Jsem Gump a byl jsem toulavej pes. On vlastně každý pes je v sobě tak trochu toulavej do té doby, než najde svý štěstí. A to najde jenom s člověkem. Můj příběh, který vám budu vyprávět, je o hledání toho psího štěstí. Je o překážkách na cestě k tomu správnému člověku. Snad vám můj příběh taky otevře oči, protože to, co člověk v psím srdci zničí, to může jenom člověk uzdravit. Nechceš se tak jednou trochu umýt? Na červenou sedíš. Tak. Hlava, to je pro nás takový magický místo. Když člověka necháme sáhnout na hlavu, tak je to začátek cesty k našemu srdci. Bedřišku. Ten chlap byl hrozně divný. Cítím se, že mu to všechno udělal on. Až jednou půjdeš cestou dlouhou a těžkou. Já jmenuji se Gump. Až zas uděláš chybu a uvěříš slibům. Až tvoje odvaha bude viset na vlásku, až ti zas předběhnou ve frontě na lásku. Až se ztratíš a začneš se bát, můžeš to zdát, a nebo naopak. Přeju ti vítr do plachet, až půjdeš za svým snem. A když se budeš chtít vrátit, tak nezapomeň. Přeju ti vítr do plachet, až budeš hledat břeh. A když budeš chtít utéct, ať ti nikdy nedojde dech.